No a pokud se nepletu, tak po těch tlacích jednoručkou nás čeká předposlední soutěž, a to převracení pneumatik od traktora. Třikrát se bude převracet 300 kilová, no a dvakrát dokonce půltonová guma i s tou železnou výstuží vlastně s rávkem. A po něm půjde Robert Černický. Za nějakých 5 minut se nám přiblíží 5. hodina odpolední, znamená, že borci jsou už 3 hodiny na nohách a pak bude Radek Hrnek. Vyšťavující svá těla největšími výkony. Máme na startu. Jaké to může stále obdivovat zhruba Vláďu Kučeru. Stovka diváků. Možná je i více. Taky typuji, že tak tady pivo. Maximálně do té lahodné pivo od Zubra. Do té 6. hodiny skončí poslední soutěž. Pojďte se opít. Nošení atlasových kamenů, tedy těch kamenných koulí. Celá akce vyvrcholí a teď tedy máme v akci té aktuální opět všech 12 borců, zatím žádný z nich neskračoval, tu regionální terminologii. Takže muzika je na přání. A první se v mém kousku postaví Vláďa Kučera. Jestli se povede nebo nepovede, není to žádná. Ještě chvilku vydrž. Já, jak vidíte, provází krásné počasí. Sluníčko svítí celé odpoledne. Spousta návštěvníků si užívá volné sobotní odpoledne, plný vidoušky místního piva ve svatých brýlích. Že věří, že to není ten poslední pěkný letošní víkend. Je to fajn. Letní, samozřejmě. To tady nevlítne do toho kiosku. To je teď momentálně taková ulička vytvořená zase do pravé úhlu od té původní dráhy, kde se tahali kufry a poté taky automobil. Hudba na přání. Ještě hledám chvíli, vydrž. Tak a je to tady, osolíme to, já nebudu mluvit, a věcovat chce, on si přeje věcovat, to je ono, jak to má vypadat. A otáčí na Rusku, přátelé, podívejte se na to. Takže toto umělo borci, takhle si s tím máme. Poradí. Hlavně mě dojde do toho kiosku, takže třikrát, máme dvakrát. Tak opatrně, Jura to bude. Když tak trošku udržovat a bude to po třetí. Super. Jdeme na druhou stranu. Přátelé, 500 kg váží ti pneumatika a i ze střede. Opravdujem důlemu po Zaskově. Časový limit vypršel pole rozhodčího. Přesto však Vláďa pořád pokračuje ve zvehání. Má tam dva pomocníky, což se asi rozhodčím nebude líbit. Ne, to nahoru nepůjde. Tam je ještě nějakých 45 stupňů na 50 zvednutí do pravého úhlu. Licht gerückt.
Zeig ich ihm, was man machen kann. Und fang dabei zu weinen an. Der Zweifuß stammelt ein Gebet aus Angst, weil es mir schlechter geht. Versucht sich tiefer noch zu bücken. Tränen laufen auf den Rücken. Opět nefunguje místní mikrofon, takže vykromě hudby, která potom bude asi běžet v průběhu závodění, neuslyšíte pokyny moderátora a teď tedy věřte, že na řadě je Robert Čemnický, tedy jediný prostějovský zástupce akce. Tempo zhruba stejné jako předchozího borce. Robert otáčí i po druhé tu lehčí gumu, i když lehčí. Má o 200 kg, ale pořád to jsou 3 metráky. Tak a je tu i druhý, třetí pokus úspěšný. A míříme na druhou stranu. Teď tedy půl tuny v akci. Takže ani druhý závodník si neporadil s tím vražedným kouskem. Půjde po druhé.
dáme, to dáme. To je nic. Měl by to být Antonín Odložilík. Podruhé to nepůjde. A však i tak, aspoň jeden úspěšný zapřený pokus. Podle aktuálně pořadí by se to mělo dalším borcům podařit. Tak je minimálně jedno. A pak by se sčítat nebo porovnávat časy. Tak ne každému vždycky sedne na disciplína. Vojáček na start. David Vojáček na start. Je to podle všeho, teď už opět moderátor mluví na mikrofonu. Na všechny Vojáčky na start. Se podpory publika ručka. Máci vždy namotivovaný borec David Vojáček. Pojď, pojď! Co bude to? Bude. Pojď, pojď, je tam! Opakování, pojď, jen na druhý. Tohle kolečko předváce. Druhý jako nic, pojď. Bude třetí, pojď. Dáme. Je nejrekordnější čas. Je to tam. Tak, a pojďme ke druhému stanovišti. Má ještě minutu na... Ještě jeden pokus. Ne, ne, ne. Když už se končí. Ale spolu tu hodinu podporovali. Ať už je příbuzné kamarády nebo třeba. Sendou mě baterky. Jsem za sedou. Dlouhé ocenění. Po Radkovi. Závodníku, když třeba ty kole. Dobrýška. Parti. Tak a pojďme, podpořme rádu. Jedno opakování. Tohle je Radek Hennig. A jde na tu těžší. Prýtku vícecký matador. 500 kg před Radkem. Kolo také před ním. No, ale ona poleze. Vypadá, tak pojďme, přátelé, on potřebuje ještě nějakou diváckou kulisku. A teď zrovna, takže pojďme. No, Radek, bude mít jedno opakování s třetí stopkou. Krásný výkon. Vidíte, no. To se nám vrací a ještě ho otočí jednoho si. Hecu, druhé překonání. No, takže ona ještě půjde. Takže tam už na to získal jakýsi grip, takže pokud to dostane koleno, tak závodník může počítat s tím, že už má podle by se vyhrát to, ale tady bylo počítávání posledních sekund. Takže se dala počítat půlka. Započítal by si půlku takhle zatím. Podpora přátelů. Martin Kobria na start. Po Martinovi jde Adam Švehla. A pak jde Vládi. Vládi. Martin, připravenej. Se srovnáme tým větší galuští. Na už je Vládi Borec.
hezky. Majitel pozemku, který tam moderátor naznačoval. Který tomu si zachtítil. Martine, tak já si myslím, že už můžeš. Místo konání. To je Martin Kobliha. Také vzhledem k tomu, že tady operátor na Banskou to atrakci. Mělo mít čas na úspěch. A čas by... Martin Kobliha! Muskulatura v akci. Martin se s tím vůbec nesere. Tak a výborný čas, výborný čas. A ne na tu pětistovku, ale si myslím, že ona půjde asi dvakrát člověk. Myslím, že nebude mít problém s začením ani... Martin, neuvěřitelný, to je neuvěřitelný. Výborně. Fulturová, šuma, ono otočí dvakrát. A ještě v dobrým čase. Je to tam, Martin. Výborně. Dobrý a udělal po tebe měst. Gratulaci od Parťáka Jirky Karlčíka. Takže první podesery překnal, po druhé. Adam Švela. A vy, velice se jedním čase. Ladislav, Paník. Pak bude Honza Žák. Předposlej, Denis Šindel. A Jura jde na závěr. Takže teď je tady Adam. Zapomeň Adamu Švehlovi, tedy předtímskému obyvateli, kde se nahlásil pořadatelům akce. Tak já myslím, že na problémy. Druhá Adam. Pro něho pouze formalizovala. Tím před krmem, před třetí, to je ono, to je ono Adam. Posledním. Ale na pětistovku. Pětistovka Michelinka. Posledním kouskem. A dám na to jde z druhé strany, nemá rád proti světlo. A jedna. A teď bude druhá. Jako nic, pojď, ale ne, pojďme, pojď to ještě. Ještě. A je to tam, dobrý. Ještě Vývor. No, správně Arnold. Vlastně ve tváři, tak to má být na těch závodech. Já jenom splním také limit požadovaný v čase 38.25. Kdo měl nejlepší? Potvrzeno 38.25. Martin Pepina měl nejlepší čas 31 sekund. Zátelé. A další bude... O 7 sekund byl Martin, to byla rychlejší, takže... Ale půl minuty a 1 bude... sekunda. Peťa to je čas na překonání. Tedy teď se můžeme pokoušet majitel stanskovské posilovny. Váděl na ní. Pohle, sistou. Tady je s dalšími třemi. Jedna. Borec si Fritku místku. Dva. A podpora je neuvěřitelná tady. Já jde na tu. Taky bez problému. Teď bych to vypíkal, doufáme, že neslyšíte ty poprvé podporující vyrazy, ale to k tomu patří, takže... No, tak je Laďa Laník. Nejspíš nebude patřit mezi ty, kteří nepřekonají. No pozor, pozor, tady se to zlukuje, to jsou nejkrásnější fotky tady. A teď bude druhá, přátelé, druhá. To je neuvěřitelná síla. Že tady tady ti borci dále železo. Dynamické pohyb slavu. 43, 99. Takže... A třetí. No možná kdyby se jelo na styl, tak... Takže... Můj zatím vedl. Právě Ladělaník, ale... Teď už... Ta přístovka, ta lítá, přátelé. Když si dávno s tím měli problémy, teď už mají problémy s tou pětistovkou. Někteří. Protože to není problém přesedlat ze 30 kg na 500. Přátelé! Ale zaber, zaber! Se nějakou ostatní.
kolegové. Máte na kolenu a teď jenom... Nepovedlo se. Druhý pokus, pětí stovky. Peťo, zaber! I druhý pokus a vidí to, takže tiskovka jo, pětí stovka ne. Další žád závodní, Honza Žvák. Přátelé, tento borec má vytáhnuto na mrtvole stylem rap 340 kg. A teď jde pohrát s těma galuskama. Električku. Posilovny laní. Honza Žvák už míří. No, takže ti borci mají předposlední disciplínu. Ale energie je pořád vidět. Honza Žák! Jednou. Dvakrát. Pětistovka! A pojďme. Pětistovka už se nám to otáčí. Zaber Honza. To je ono, je tam. Takže jedno opakování s pětistovkou. A ještě motivace, ještě tam bude nějaký hec. Čtyři borci na něho dvou. Pojď. Zaber! Je to tam! Dvakrát, Honza Žvák! Honza Žvák taky splnil požadované výšky. Denis Šindel na místo! Zase ta poslední dva. Část, Denis a Jura. Pavek. Denisy, je to na tobě, hoci se do toho. Zatále, to je laskovina pro Denisa. A jedna! No tak Denis, Denis to víte vystřelilo, ale taky uletělo. A je tam jedno opakování s pětistovkou pro zatím. A jde na druhou. Tak pojď Denisu nahoru, to je ono. Ještě není vyhráto. Pojď. Překuju. Je tam. Pojď, zaber. Poslední výmoč. Je to tam, Denisu, super. Potlesk pro toho borce. A ukončí to opět Jurát Karlčík. A pětistovka má v sobě 70-kilovej střed. Zakončí kdo dohromady 500. Než aktuální lídr pořadí. Jurát Karlčík. Předposlední disciplína a poslední závodník této disciplíny. Pak bude už jenom kulička. Jurát Karlček! Jedeme. Takže... Jura si to sám přeje a sám si to pouzbudí tady okolo. A
je odstartováno. Jura jde. Jde na svoji cestu. Těžká cesta Juru. Takže Jura druhé otočení. Třetí taky jak nic. Také třetí, super. Pětistovka přijde do toho. Spíšťalky se rotočí ho ukončil první řád. Takže tím to, sem dát a otočí. Jedna. Jura poslední opakování s pětistovkou. Větší kousek. Je to tak. Juro, děkujeme za krásnou, jasně řekl, precizní práci. A to je ono, ukaž tam to tělo. Ukaž nám to, je to tady. Já si myslím, že on disponuje i takovým tvrdým vyrýsováním. Vyrýsování. Ne každý se asi už ví, že o pohár, který si sám vyrobil, vlastně ho koupil, neunikne. Tak a za pár minutek najmíň 4090, Jura. Přesuneme zpět na dravodopoku, kde... Přátelé, takže tato disciplína je u konce. Poslední disciplína letošního ročníku. A my se přesuneme... Dnešní odpoledne. Tady atlasové kameny. Ke zvedání Atlas Stoneu přes metr a půl vysoké závraty. Dneska Atlas Stones. Je to poslední disciplína. Máme tady dvě kuličky, ta menší, to je ona z nich, která bude k závodu určená. Styli pochca, kdyby jsme reagovali, byla by to pro ně podsta. Co či do očí už se netvářili jako monstra, náš comeback je pro ně ten nejhorší pozdrav. Pro naše bratry a sestry jsme se vrátili do hry, zahodili spory, nepliveme jen jako kokry. Nezde začínáme tam, kde jsme to před lety stopli. Vývoj šel nás, zůstali dvě slové, ale z té doby. Pojďme si zareagovat. Za prostituci naši svobodu, za lepší prodej a distribuci. Jo. Šlo ze srdce, jo. Děti jsme dospělí a nevalí kluci. Máš déjà vu, že naše tváře už si viděl. Déjà vu, že kvalitní texty už si slyšel. Déjà vu, že hip-hop nezemřel, to už si cítil. Toto je skutečný návrat DFT pro naše lidi. Máš déjà vu, že naše tváře už si viděl. Déjà vu, že kvalitní texty už si slyšel. Déjà vu, že hip-hop nezemřel, to už si cítil. Toto je skutečný návrat DFT pro naše lidi. Spohem teorií o tom, proč jsme to zastili s posledním koncertem. Poslední panák spolu topili, nechtěli jsme omílat staré trendy. Přátelé, vydržte, ještě tady je poslední disciplína Atlas Stone, perlička strongmanských závodů. Přátelé, ještě vás pozvu na závod, jmenuje se to Zubr Cup, já si myslím, že většina, kdo tady je, tak to zná. Bude to třetí ročník soutěže v mrtvém tahu a bude se to konat 6. října. De facto zůstalo ve vás, ne v archivu, dál četl jsem vás. 6. října v Sokolovně a přijedou závodníci nejenom z Olomouce, ale já mám pocit, že se sem už riktujou konečně i Pražáci. A i Páleníček prvně bude závodit. Já budu závodit, ale nakonec nebudu závodit. Čtyři lidi, pojďte sem a pojďme tomu pomoct. Jo. Potřebujeme gumu. Dva držáky. Tak vy máte už záběr instalací. Tady opravdu je požadavek na to, aby to někdo držel. Hrazdy. Mlačky, která drží. No, podle mě nabudá můj vkus poměrně vysoko, ale... Závodě se prostě budou muset pořádat s přehozením této výšky. Tady metr a půl vysoké. Hrazdy ale nás nikdo nenahradil, říkám s čistým svědomím. Přehození zkušenosti ještě s repem nejsme hotoví s náma i pod liní mrtví. Kamene z neurčeného nerostu. Roky, co jsme byli pryč, různé desky vyšly, ale ti, co nestratili vkus, ví dobře, na co přišli. Na. Zase dobýváme kluby, zvedněte tu koule o váze 110 kg. A kolik opakování přehození za jednu minutu závodník překoná. Nebo vykoná, jak by řečeno. Tolik dostane bodu do hodnocení. Ani kde, ani kde sem. Potřebujeme ho tady. Že by někomu dělej, Figo, tato váha zala malá, tak máme tu v zásobě ještě 130 kg. Ale obávám se, že to asi bude potřeba, protože i tak to je velice slušná dávka.
Takže pánové si prožijou posledních 60 sekund svého výkonu a za chvilku to odstartujeme. Krásný čas, půl šesté, takže za vyhlášení stíhneme do šestí a předáme ceny a kdo bude chtět, tak je tady afterparty, dobrý akár, já si dělám srandu. Přátelé, takže já se ještě dovolím ty závodníky poskládat pod pořadí, jaké tady bude. Takže první půjde Robert Čemnický, druhý je Vladimír Kučera, třetí bude David Vojáček, čtvrtý na start půjde Peťa Marek a po něm půjde Radek Henik. A další pořadí vám řeknu následující čas. Takže ještě nějaký ty údaje, Robert připravený, 110 kg vážící koule atlastou. Přátelé, minutu tvrdýho boje. Takže tady to je bez jakéhokoliv rozhodování. Trestná disciplína nakonec ne, protože vybrat takovéto váhy po pěti náročných disciplínách, to je... Taky to jede poprvé tento borec. To je zaznačné. Dlouho na svém kontě. A kdo půjde dál? To zřejmě bude... Takže
takže mám pro vás tady informaci, čím se tady Borčíma spíjou s Těpařským vodkem. Aby to tam pěkně sedlo a přilepilo se. No ale honí to pěkně. To takový jak... Speciální přípravek na ruce, pak to záleží, čím je klouzalo. Takže si posypnul mas. Dáme na pokus. Tady to 40-kilovou věcí. Vláďu Kučeru. Bude to premiéra, jo, takže můžu jenom překvapit, nic jinýho. Dá si tam, no, ještě ten šťupák. Begdy! A jedem. Osol to, osolnu to. Na pozbuzení. Pojďte ho trošku odpořit. Jeho premiéra prý ve vydání na Zlatý kamenu. Tak pojďme, pošlete ho nahoru. Diváci, pomožte mu. Tvrdá hudba. Ale... extrémní zátěž, aby se... to asi nepomůže. Je... a bude nejspíš marná na zvednutí, ale ještě počkejme. Ještě má nějaký tak, čas. Tak pojď, pojď, pojď! Ještě to otoč! Aspoň kousek! Na stehna, pojď! To je opravdu disciplína pro pořádný slabý. A ne každý se jako... ale pár chlapů tady je, co si chtěl pohrát, no. Věřím tomu. Bude se na to dívat, ještě na dálně. Takže, pokud, ale aspoň zkouška. Kdo další závodník? David Vojáček. David Vojáček. Peťa Marek. Radek Henik. A po něm to dál chodí. David! Poslední disciplína, Davide! Taky asi bude možná zkouška sirén, nebo že by nás překvapil. Přátelé, toto jsem nečekal. Takže ta koule už tam byla, ale vy jste 1,20 m. Ale pár číslo tam čísel bylo, aby ho překuji. No pojď, pojď Davide! No David je první, který alespoň dokázal zvednout tak do toho 1,20 m své náčiní. Avšak ještě jeden pokus teda. No, to už nepůjde, kroutí hlavou. Ale stejně to ještě zkusí, ne? Přátelé, takže neúspěšný pokus. Milý zlatý. Peťa Marek! Radek Henik! Tonda odložili. Potom dolů půjde Honza Žvač. Takže je připraveno rozhodčí na svém místě. Tak jak se s tím popere tento klučina? Majo nastehne. A jde nahoru a přepadává. Poprvé, dámy a pánové, potles. Koule poprvé přepadává 8 více metra půl. A druhý pokus. Limit běží. A ta koule tam vyletěla. 110 kilo. Přátelé. To není osa, to je koule. A teď špatně bere, třetí.
Takže vidíte, že to jde i rychle. A k tomu i ladně. Tvrdá. Takže jsme na čtyřech stále. Takže čtyři krásné opakování. Čtyři krásné opakování. Takže další se nám připraví Radek Hennig. Adama Švehlu. Ujďte. Radek Hennig už je. Poraptový Konda. A on za dva. On the day I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wild wonder at the joy they had found. Pokus, ne? Zátelé, pojďme ho ještě podpořit, ten Borec ještě půjde na pokus. Někdo to má opravdu poprvé v ruce, on si potom musí úplně kleknout a měst to na předlokty. Tak pojď, Radku, hop! No čověče! Tak a teď se Tonda odložili na svůj poslední pokus v tomto náročném dnu. Ještě upozorňuji, takže Radek Hennig taky, paní. Můžete přijít k stánku. Tondo! Jedeme! A je to odstartovaný. A co Tonda? Chvilku se s tím pasoval, ale dostane se do tempa, přátelé, asi mám pocit. Jedna. Dva. Jo. Tonda zvíře překoná čtyři kousky svého kolegy. Jde na třetí, jde na třetí. Je tam, no tak to bylo opravdu. A teď bude čtvrtá. A teď už záleží opravdu na každém pohybu. Krása, čtyři. A pátá, pátý opakování teda. Jestli se uleze nebo ne, ale pojďte, zabere. Takže neleze, takže čtyři opakování pro Tondu a Honza Žvach. Honza Žvach. Honza, poslední pokus. Anisanu. Takže také jeho poslední veřejná akce. A po něm jde Denis. Po Honzovi jde Denis Šindel. A pak jde Ledě Ledě. Ale teď Honza Žvach. No pojď, pojď. Přátelé, no to asi nemůžou udělat, že? Takže Honzo, pojď, pošli ho tam ještě. Honza zabojoval a konec jsem jistý, takže po Honzovi jde.
Takže nakonec zabojování Honzy Dvaka a... Denis Sintel, po něm Hladělaní, Jurat Karlečík, Zátele, pak bude Ada a výherce minulé soutěže Martin Dobrý a na závěr. Takže Denis, jedna. No, tak Denis si s tím taky bude hrát asi. Udělají pět, já si myslím, že by mohl. On si to bere jak na nákupy. A jedeme k třetí. Denis si krásná práce. Pojď. Sýři. Si to trošku poupraví. Pásek. A jedeme. No a bude tam pát, bude, já mu věřím, že Denisu zabere, počkej, častě, neuprostej, pojď Denisu, je tam, pojď Denisu zabere, to je pátá, je tam. Pětka, tím se dostává do zemí, nějaký čas má, člověče.